V Příbrami se děly velké věci už od začátku. Běžela 8. minuta, když Ondřej Švejdík atakoval na hranici 16. Martina Šlapáka. Ten upadl a Roman Hrubeš bez váhání ukázal na značku pokutového kopu. Byl tam kontakt, ale já jsem hrál dřív míč. Ten útočník podle mě přepadl přes míč, který jsem vlastně já zastavil. Ale tak to už se stalo, no, už s tím nic nenaděláme. Opakovaný záběr není stoprocentně průkazný, ale s největší pravděpodobností zasáhl obránce před míčem jako první útočníkovu nohu a penalta byla tedy oprávněná. Zodpovědnost na sebe vzal nejlepší střelec Příbrami Zdeněk Koukal a dal 7. gol v sezóně. 1-0. Dukla reagovala bleskově. Po autovém vhazování vybojoval Hanousek míč pro Ivana Lietavu a ten srovnal skóre i účet se Zdeňkem Koukalem. Trefil se taky po 7. Hrál se pohledný útočný fotbal. Hanousek vysunul Jana Svatonského a gólman Hruška měl plné ruce práce. Na druhé straně pálila taky 21. Jiří Mareš pro změnu nevyzrál na Filipa Radu. Na konci poločasu si dávali hostující stopeři přednost. Krbeček posunul balón Martinu Šlapákovi a ten prostřel soupeřova brankáře. Příbram si vzala vedení zpátky. Ten druhý gol byla samozřejmě naše chyba vzadu, to se nesmí stávat. Po návratu z kabin Dukla zabrala a přišpendlila soupeře před jeho 16. Po Svatonského přenechání ostře pálil Ondřej Vrzal. Střídající Jan Pázler chvíli po příchodu na hřiště prošel celou obranou, udělal kličku gólmanovi, ale dostal se ze střeleckého úhlu. Dobré pozice si několikrát vypracoval kanonýr Marek Hanousek. Na Aleše Hrušku ale ani jednou nevyzrál. On zase opět chytal dobře, ale spíš je to naše chyba, že jsme to řešili špatně. Já jsem tam měl, myslím, 3 šance, že prostě všechno jsem to řešil ráno zbytečně. Mohl jsem to spíš technicky řešit po zemi k tyčci, ale to už je pozdě. No. Soupeř byl kvalitní, věděli jsme o tom, že hrál kombinačně. Prostě nám docházely síly, první půl od nás byla dobrá, a potom jsme se prostě zatáhli zbytečně. Šance měli ale i domácí. Tomáš Krbeček nabídl gólovou pozici Martinu Šlapákovi, který ranou do boční sítě zmátl fanoušky tak, že už zvedali ruce nad hlavou. A potom se řítil sám na branku. Udělal kličku Božičovi, ale Duklu v rozhodujícím okamžiku zachránil Filip Rada. Cítím se zklamaně, protože jsem vlastně mohl rozhodnout utkání dvouma šancema, nebo tou jednou určitě, kdy jsem šel úplně sám na brankáře, nedal jsem a díky tomu pak vlastně Dukla mohla srovnat. A to taky Dukla udělala. V nastavení šel na roh i brankář Rada. Hruška neudržel Pázlerovu ránu zblízka a Ondřej Švejdík odčinil svá dvě selhání.